Takže ahoj, já jsem tam prvého videa a nebudu nějak okecávat, můžeme jít další na kroky. Teď konce bude tady ten měsíc. Teď nám přišly, končíme střednové koníky. 8.6. přijde festival duhový, samozřejmě jinak. Pak 15.6. půjdou barvy pryč, budeme se prostě najít a půjdou barvy jen z duhy, nic jiného. A je to 15.6., tak pak přijdou. Pak, rangeři v Jorviku je 22.6. přijdou na udělat nový hezký festival a 29.6. přijdou noví magický koníci a zvířátka. Zvířátka jsou obě dvě kočičky. Neviděla jsem druhý formy, ale měly by být 100% hezký. A tak. a Star Stable se rozhodl udělat nějaký nové věci, jelikož aby se vám aktualizovala hra, tak si najmuli nějaký věci na to, aby prostě vám to pořádně zaktualizovalo. Oni se předplatili nebo koupili, takže teďko mají. Já jsem si tady s tím takhle připravila svýho koníka, kterýho už tady máme. Je to pasofino. A ano, v sobotu si teďka budu kupovat konečně novýho halflinga. Takže budu mít více koní na vytrénování. A tak nějak. A jo. A rukavice nemám, a to jsem asi říkala, že mám rukavice, ještě kresta. No a to je asi tak nějak všechno a já se takhle s vámi rozloučím. Ahoj!